Rok 1997 začíná na nově hezky z vesela. Někdo to prostě má rád horké. Do služby se hlásí černí baroni. Fantazii probouzí už druhý nekonečný příběh. Napětím láká smrtonosná past a vetřelci. Tajemství i láska čekají v magické hlubině. A Hollywoodu vládne šéfka. Rozesměje vás stepující stonožka i dva nosáči tankující super. Na špiony si můžete zahrát s mořskými vlky a lekci boxu přidá Rocky. Svá kouzla má i výlet do nespoutané divočiny. V lednu na nově si určitě vyberete.